Krásný podvečer, Berounský. Tady je, vždycky rád sem chodím, protože tady je to vlastně takový kouzelný místo všude. Všude jsou starý domy, hned to na mě dýchne. Berounka je úžasná řeka. Navíc to máme kousek, takže jsme se přežrali Black Dogovi hned, že jo? Jsme to využili, protože Pierre, jak má zítra narozeniny, tak asi už roztáčí turbínu a toto. Na konci ještě dobroty nějaký. Takže jsme opravdu hodně, hodně uklidnění, tak já tady poskytnu takovou desetiminutovku Pierrovi jenom v klidu, aby se mohl nadechnout. A ani dneska nebudu vytahovat moc knížek, protože vy jste znalí, vy jste specialisti na Pierra, jinak byste asi sem takhle nešli. A já bych chtěl jenom říct, že je zajímavý to, co se stalo v posledním vlastně čtvrtroce, protože už jenom vydání toho nového Ignora mě udělalo obrovskou radost, protože ač lidi toho Ignora hodně mají, tak se strhl takový zájem, že ty Ignoři to šlo opravdu po stovkách a stovkách týdně pryč a kupovali si to lidi, kteří už toho fialového měli. Jo? To znamená, že se ukazuje, že vždycky, když přidáme ilustrace, tak oni si to koupí znovu. Jo? Takže takový dobrý tak. Ne, mám z toho ohromnou radost, protože najednou ten Ignor ožil, začal mluvit a o to větší radost mám, když pořád a pořád nacházím ty nové věci, jak v tom vždycky říkám. Teď já se ocitám dokola a dokola na straně 222 a dál. Je neuvěřitelný, jak ta strana vyšla přesně na tu kapitolu 2, kdy tam začal fungovat ten Willem. A teprve vlastně, když jsem to četl teď po třetí ve vaně za poslední tři týdny, tak jsem mě teprve došlo, jak silná je ilustrace toho Aleše, který se vlastně, já bych vám to tady mohl nějak, ale vy to asi už budete vědět, že jo? To je prostě bytost, která sedí v křesle, jo? Půjčte si to potom a prohlídněte si to tady. Je to někde na straně 242 za tou 222. Je to bytost, která tady vlastně je a není. V tom křesle ten babka to prostě nakreslil tak úžasně, že jsem si pokládal otázku, co to má být. A teď už po třikrátém přečtení tady toho celého kusu, už je mi to vlastně jasný, co je to ten Aleš zač. A uvědomuji si, že jsem tomu nerozuměl až do momentu, kdy jsem pořád ještě trpěl komplexem právě zachraňování druhých lidí, do nekonečna někomu pomáhat, skočit jim na ten led. Bylo to neuvěřitelné a já jsem to četl mnohokrát a teprve teď jsem toho Aleše uviděl v plný záři, jak hraje ty hry a jak na sebe poutá tu pozornost a jak ty lidi uvrtá vždycky do nějakého toho svého problému, jak mu je dobře, když se o jeho problému mluví, když se mu ho lidi snaží řešit a jak je to vlastně neřešitelný a jak se jim ještě vysměje, když zjistí, že mu pomoc nelze, že, jo? Že to je jeho vítězství de facto a takhle se to odehrává do nekonečna. Je to pro mě obrovská radost, protože říkal jsem si, že číst knihu po několikátý může buď blázen, anebo prostě člověk, který v tom postupně něco nachází. Tak já těžko říct, kde já se nacházím, jo? Mezi čím jsem, já si myslím, že jsem někde tak v půlce. Ale na druhou stranu se taky myslím, že nebejt blázen na téhle planetě, to tady taky svým způsobem je řečeno, že člověk vlastně to tady musí žít opravdu naplno a ne jalově a že jediný smysl tady má to poznání, což tady ten Willem právě zdůrazňuje, proto se na tu cestu vydal. A já jsem si dneska právě pročítal to v té vaně a říkal jsem si, já bych tak rád z toho něco přečet. Pak jsem si říkal, cokoliv já tady přečtu, bude vlastně úplně zbytečný. Protože ono se to týká toho našeho života tak silně, že když jsem před těma 13 lety někdy, nebo 12, 13, tu knížku měl poprvé v ruce, ještě nevydanou, tak jsem si říkal, to je fakt neuvěřitelný, že něčeho se to ve mně dotýká, nevěděl jsem čeho. A jak jsem už jednou řekl tu větu, vůbec tomu nerozumím, musíme to vydat, tak jsem to vlastně vydal. A jsem hrozně rád, že ta knížka postupně vydává ty svý tajemství. A je ale až s podivem, o to se chci právě dneska podělit, že je s podivem, po kolikáté se do té knihy nořím a
že teda s hrůzou si uvědomuju, že až teprve vždycky, když vybřednu z nějakého toho programu, nějaký ten komplex, když aspoň částečně třeba opustím a uvidím to, co dělám, vlastně v čem jsem uvězněný vůči druhým lidem, tak teprve to tam potom najdu. Jo? A teď si říkám, pokládal jsem si právě takovou otázku, jo? Takže tím, že já to tady procházím a vidím to tam jenom zdánlivě, mlhavě, pomáhá mi to, že se vynořuju a pak to najednou uvidím v celé své kráse, v čem jsem se máchal celý ty roky a jak jsem zachraňoval a tím jsem vlastně de facto se vysiloval a měl jsem zachraňovat sebe, že no, ne druhý. Pak být nějaká opora, to už dneska je jako vlastně jasný. Takže jestli bych měl poctivě odpovědět na otázku, jestli to dělá ta knížka nebo ne, tak si myslím, že nevím. Ale na druhou stranu to, že si v tom opravdu vymáchám ten čumák a že se tam nacházím. Jo, a ještě se mě stala jedna věc. Když už jsem pročítal právě po třetí teď během těch 3 týdnů, tu část 222 a dál, tak bylo zajímavé, že po každý tam se vynořují nový a přesnější obrazy. A ty obrazy už jsou opravdu tak přesný, že jsem je dokázal i udržet. Že jsem si vlastně uvědomil ty souvislosti v mnohem širších jako takových pasážích, jako když ten film už drží pohromadě. Protože se mně strašně líbilo, když jsme si o tom s Pierrem povídali, on když vyprávěl ten příběh, tak on mu držel pohromadě, ale mě to dělalo jednotlivý okýnka jenom, jo, a mezery. A teď jsem najednou uviděl takovou tu situaci, kdy člověk se tady pohybuje v tomhle světě. Myslím si, že takových lidí je většina a že jsme v tom vlastně všichni v určitým vždycky ohledu, že běháme někde po městě nebo po světě a jako ten ignor paralelně hledáme ten les. On prostě pobíhal a pořád hledal les a nemohl najít les. Prostě hledal, ale les nikde nebyl, že jo. Až najednou jednoho dne to všechno sepnulo, on se najednou dostal do lesa, najednou tam našel noru, sluj, ve které bydlel po medvědovi, potkával se tam s netopírem. Najednou mi bylo takový divný, že slunce vycházelo i zacházelo v jednom místě, když koukal z té sluje, takže to byl takový sen a najednou jsem začal přemýšlet o tom, co to je vlastně za ten svět a celý to teprve začalo dávat smysl, až pak přišel najednou medvěd, který se ohlásil už den předem navíc v nějakém snu. Přišel medvěd a vlastně ho tam vykopl, protože mu řekl, jdi zpátky do města, protože tady osvícení vlastně nenajdeš, ty se musíš rozvíjet mezi lidma. A najednou jsem to vlastně uviděl v celé své kráse a říkal jsem si, do prčic, tak co já jsem doteď četl. Jo? A před těma 3 týdnama, když jsem byl v té vaně, to je taková důležitá věc, kterou jsem chtěl říct, jsem si položil otázku totiž. Já jsem to přečetl asi 50 stran v kuse, což u ignora asi chápete, že je hodně těžký. A myšlenky mi nikam neutíkaly. Opravdu jsem byl v tom příběhu, což je zázrak vlastně taky, že jo, u mě aspoň. A položil jsem si jednoduchou otázku, já jsem to zaklapnul a říkal jsem si, jak je to možný, že ta kniha jde tak hluboko, že se tak hrozně zarývá a že se trefuje do těch mých věcí, že vlastně tam, ať už toho Titána, ať už toho Aleše, ať už prostě všude se nacházím. Opravdu všechny ty vlastnosti, které tam jsou popsané, všechny u sebe víc či míň nebo v minulosti nacházím. A říkal jsem si, jak je tohle možný. A já jsem právě už kdysi říkal, jo, já jsem tak trošičku to trošku obávám říkat vždycky, jo, jak mě navštívilo v té vaně to božství tenkrát. Tak Pierre to tady má jako toho kazatele, jo, že mluví něco jiného, mluví taková ta jiná síla. A já jsem se opravdu ptal v té vaně, co to je, že tady to tak silně je obtisknutý. A ta odpověď byla úplně jednoduchá. Protože šířka ducha toho, kdo to psal, je dostatečná na to, aby mohl obsáhnout celý ten svět, to, co vidíš. A zároveň jeho hloubka je tak hluboká, že zaryl tak hluboko, kam jen potřebuješ jít. A to je vlastně v podstatě asi jednoduchá odpověď pro mě, jo. Ten, kdo to psal, nevím, jestli to psal Pierre, jo, já to nevím. To ne.
Ale ta šířka toho, co ten člověk už prošel si ve svém životě, už je dostatečná na to, aby mě obohatila, abych já se mohl rozhlídnout na kteroukoliv stranu. A je to tak hluboko zarytý, že se to opravdu týká těch nejniternějších věcí. Asi byl hodně hluboko, když to psal. Nebo když to co prožil. No. Takže to je takový... Takže čím dál víc začínám teď už říkat bacha na tu knížku, jo. Bacha na tu knížku. Protože ještě navíc s těma obrazama, jo. Ty obrazy fungují ještě navíc tak, že když třeba koukáte ty ženský do oka, nebo když se díváte na ten strom, který tam je vlastně, je tam vidět, jako, že tam je strom a trocha vody a najednou na to koukáte a zjistíte, že ten strom se změní v takový ten gigantický strom, může, jo, mně se to tak děje, jak byl v Avatarovi, takový ten několika set metrový strom a najednou pod tím stromem je ale malý svět, který tam je v tomhletom, jo, předtím to byly jenom tečky nějaký, jo, takže jsou ty obrázky mnoho úrovňový a mám radost z toho, že se to takhle kloubí postupně dohromady. No a lidi už chtějí i to zmrzlý vstání, na který se těšíme, už je v tisku. Dneska jsme řešili obálečku, ještě na poslední chvíli nějakou barvu. A mám hroznou radost, že může takhle lidi obohacovat. Mám z toho hroznou radost, že tomu lidi vůbec věnují pozornost, protože to je dřina. Je to dřina a já už to asi začnu zase říkat lidem, že bacha na tu knížku, jo, protože ono to opravdu, když se tam člověk dostane, tak se tam fakt hejbou věci v tom člověku. A to mám, to si myslím, že je to hlavní poselství. Takže asi je to napsané dobře, no, když se nás to týká všechno. Tak jo, takže to je všechno. Víc vás asi obtěžovat s knížkama nebudu a budeme se tady věnovat Pierovi a jeho přednášce. Děkuju za pozornost. Dobrý večer. Musím říct, že dnešní Milanův projev mě skutečně fascinoval, protože já jsem si představil, že to je vlastně taková schůzka znalců tohohle románu. Všichni ho mají důkladně pročtené vlastně. A už si kladou jenom takový ty jako nadstavbový otázky. No. Víme, o jaký postavě se mluví a tak dále. A už se jen tam jako, tak ťukáme si prostě, jo. Jako. Když se sejdou prostě kongres. Kde je tu v kongres? Prostě. Fakt musím říct, že dneska jsme úplně na to role. Neuvěřitelný. A skutečně jsem se vžíval do role člověka, který, a myslím, že takových tady bude většina, který o té knížce nemá žádný tušení. O čem je řeč? Ale jako samozřejmě všichni víme, že? To je jasný. Klobouka. Předběhnout dobu o 300 let, to je vždycky dobrý. No, takže tohle to vynecháme. Já jsem chtěl, protože když už máme to obchodní okénko, tak jsem chtěl vám říct, že to náhodou to někoho zajímalo. Já jsem přinesl taky CDčka, který se týkají, my hrajeme takového představení, nebudu si myslet, že jste ho všichni viděli, prostě hrajeme představení, jmenuje se 4 dohody a 5. dohoda, hrajeme to s jednou Duškem a ještě s dalšíma kamarádama, hudebníkama. A vlastně to představení je postavené tak, že tam Jarda vysvětluje nějaký takový indiánský představy a filozofie. Vypadá to na první pohled, což se mi na tom velmi líbí, jako taková filozofie pro chudý, kdy je skutečně jako je to tak prostý a jednoduchý, že jak to, že nás to ještě nenapadlo do chvíle, než to člověk začne zkoušet realizovat. Pak najednou zjistí, že trošku je to jako problém. Jo. Například jenom se soustředit na to, jestli vím, co říkám. Zdá se to být tak jednoduché, tak prosté, že dokud teda nezačnu mluvit. Jo, takže proto to představení mám rád. A protože je jakoby rytmizovaný písničkama, v každém tom představení jsou ty písně 4, tak jsme po letech, to hrajem asi 15 let, tak ty písně se taky někam vlastně dostaly, nějak vyzrály a dospěli jsme k názoru, že by stálo za to je zaznamenat. Jenom ty písničky vlastně. Protože já jako muzikant musím říct, že tak trochu trpím tím, že během toho představení je to jenom kostra. Je tam kytara, nějaká rytmika.
A teď najednou přijdete do studia, nahrajete si tu písničku, zjistíte, že má nějaké vrstvy, nějaké možnosti, nějaké ještě prostory, které tam prostě jsou. A že může znít trochu jinak, než jako tak syrově a hodně okleštěně. No, tak proto jsem já byl velmi šťastný, že jsme to natočili s kamarádama studiově a že je to v tvarech, ve kterých to na tom představení naopak nemůžete slyšet. No, je to takový jako... Takže pokud by to někoho zajímalo, tak tady pár těch CDček jsem přinesl. A teď už teda... Hroznou radost. On tohle to nikdy nechtěl říkat. Vždycky říká, já o tom nemůžu nic mluvit. Ale dneska, řekl, vidíš, tak, dneska to tak krásně řekl, jak já jsem to řekl blbě na začátku, tak on to takhle krásně řekl. Ale jenom musím říct, že ta hudba je fakt famózní v tom, že změní ten prostor, změní i tu jízdu v autě a děti mi i říkají, ať to pouštím. Jo. Musíme občas zabrousit i na Carmen, jo, třeba, a tak, ale jako nedá se nic dělat. Nicméně tohle to je právě hudba, která se dá poslouchat při té jízdě. To je ono. Mám radost. No a hudba má navíc, že tu ohromnou výhodu, že nevím, třeba to tak není, ale vypadá velmi o tom jeden klient a mně se zdálo, že na tom něco být může, že my tady v tomhletom světě, ve kterým žijem, možná, že se toho dneska budeme víc dotýkat, jsme uprostřed jakýchsi zvláštních obalů takových, jako kdybychom byli odfiltrovaní, jako kdybychom byli vlastně vzdálení od jakéhosi zdroje. Člověk ten zdroj nějak tuší, nějak ho cítí, nějak ho vnímá, ale pořád, pokud je nějak vnitřně poctivější, tak prostě cítí, že mezi ním a tím zdrojem jsou nějaký filtry, jako kdybychom nemohli přijít k tomu stvořiteli a říct mu, hele, jako, jak to jako myslíš tady, to, proč si tady udělal tu vodu, a proč tady svítí to slunce. To můžete sice takhle říkat ty otázky, ale většinou vám žádná jiná odpověď, než to, že to slunce tam takhle běží, žádná jiná, lepší vám ani nepřijde. Že jo? Takže člověk potom má logicky pocit, a to nemluvím o tom, když třeba manželka se chce dohodnout s manželem, že jo? Taky těch filtrů je tam poměrně dost a můžete říkat celkem jednoduché věty a ten druhý třeba ani neslyší, jo? Jsme s Jaroslavem jednou chtěli psát takový sitcom, který začíná tím, že ta manželka prostě pozve nějakého odborníka, to možná by každý díl mohla zvát jinýho, jo? Detektiva, psychologa a já nevím, nějakého politika. Prosím vás, tak manžel, jo? Je to 20 let, co zmizel? Prostě tady jsme spolu seděli u tohohle stolu. Je pryč. Nějak se zvednul, odešel. Nevíme, kde je. Teď do toho tam sedí ten manžel, že u toho stolu. A říká, já jsem tady. No, prostě není tu. Teď ještě, když jsme si říkali, že by se to dalo vždycky jako dopřesňovat, jo. On mě měl. Ústa otvírá, to ano. A neříká nic. Ten chlap, já už křičím, já už mám vlastně v kevěřování, prostě. Ona mě neslyší. Vidíte? Otvírá, ústa otvírá. Žádný zvuk, nic. Takže vlastně svým způsobem, když potom člověk připustí, že ty filtry tady asi fakt nějaký jsou, jo, už jenom v tom, co se v těch hlavách odehrává, tak pak se mně jeví jako velmi zajímavá představa, že hudba je jeden z těch typů té vibrace, který jde skrz ty filtry. Jo, jako kdyby, protože nejsou tam ty pojmy, není tam ta logika. Jo, jako, je tam něco jakoby přímýho, jednoduchého a tak prostýho, že to prostě projde skrz všechny ty filtry, takže jako kdyby člověk byl tady a to božství bylo tam a díky hudbě jako nositeli jsme v tom kontaktu. Jo, samozřejmě může to každý vnímat jinak, ale já třeba tohle na hudbě nesmírně oceňuju a miluju a proto mi přijde velmi smutný, že 98% toho, co se dneska označuje jako hudba, jako vedle toho, co se line naší kanalizací, že to, co se line tou kanalizací, je vlastně vábnější, je to přirozenější. Jo, jako zatímco to, co plyne z těch kanálů, těch ostatních, je něco tak neuvěřitelného, že se mi to zdá vlastně smutný. Jo.
Takže to jsem chtěl jenom říct na adresu té hudby. Ale pojďme. My jsme, vy, ano, vy už rovnou k tomu máte. Ne, já mám technickou, kdyby komukoliv z vás byla zima, takže se může zavřít to okno, nebo na chvilku zavřít, tak otevřít a tak. No, vidíte, já jsem se zase zrovna říkal, že kdyby tady šlo pustit víc vzduchu, že by to tak každý to má, ne? Všem. Ale samozřejmě, všem zkusíme všem najít nějakou společnou notu. Téma, o kterém jsme mluvili, na kterém jsme se nějak shodli, je velmi zvláštní, protože je definováno jako svoboda, lidská svoboda a rituály. To je samozřejmě zvláštní, že jo, nebo do jaké míry to spolu vůbec souvisí, jako rituály. Protože když to sledujeme přinejmenším nějak technicky, tak rituál má přinejmenším dvojí chápání, dvojí vnímání, že jo, tu dvojí konotaci. Za A, a to slyšíme velmi často, rituál ve smyslu bezmyšlenkovité, mechanické, opakované jednání. Jako by to nic neznamenalo, jako by to bylo něco, co jsem se naučil a co od té chvíle už jenom opakuju vlastně. Že poprvé to nějak zafungovalo, tak si myslím, že to zafunguje i podruhý. A když to teda po druhý nezafunguje, tak po třetí určitě a potom je to po 155. A už ani nepřemýšlím o tom, že to opakuju. Už se mi to jeví jako... Jinak to nejde. A když to nezopakuju, tak je zle. Konrad Lorenz popisuje úžasné rituály tohoto typu u zvířat. A právě i on poukazuje na to, že vždycky v jádru těchto rituálů je něco funkčního. Popisuje, měl nějakou oblíbenou husu, v jeho dům byl plný zvířat. On sledoval zvířata, celý život studoval zvířata. On byl jeden z prvních, který zjistil, že zvířata spolu specifickým způsobem komunikují. Někdy se stržil kolem, jako poblíž Vídně, a prý se někdy stávalo, že do vídeňského blázince někdo zavolal a říkal, prosím vás, tady v parku běhá nějaký pán v černém plášti. Je to určitě blázen, přijďte si pro něj. On tady jako děsí děti. A co tam jako dělá? No, v černém plášti běhá mezi havranama, tak jako má těma rukama. A protože už byli znalí, tak řekli, to je pan Konrad Lorenz. On se učí komunikovat z havrany. Takže hloubka empatie tohoto muže šla opravdu jako hodně daleko. A on právě popisuje. Jo, ještě fascinuje mě, on tam říká někde, že měl samozřejmě kolegy, se kterýma spolupracoval, a že oni někdy takhle se jako bavili, že pracovně o těch zvířatech, co jako dělají, nedělají. A právě myslím, že se bavili zrovna o té huse, protože ta husa, ona vždycky jako vstoupila do toho domu, pak prošla po schodech a potom měla právě ten rituál, že nějakým zvláštním způsobem jako se houpala, jo, nějakým sedmým třeba schodů. A potom pokračovala dál. Pak si on uvědomil, že když poprvé ona vstoupila do toho domu, takže tam došlo k příhodě, která k tomuhle tomu jí přiměla. A proto ona kdykoliv potom vstoupila do toho domu, tak na tom sedmém schodě tímhle způsobem prostě se kejvala, jo, a pak šla dál. A on dokonce říká, že jednou, a to byla myslím tato příhoda, že jednou na to zapomněla. Šla, devátý, desátý, dvanáctý schod, pak už byla na tom odpočívadle, přičemž jevila všechny známky neurózy, až narůstající paniky. Potom se vrátila na ten sedmý schod, tam to provedla. A pokračovala, všechno bylo v pořádku. A když to řešili na té schůzi těch kolegů, tak prý tam byla nějaká paní, která to celý jako vyslechla a pak řekla, no konec konců ona se jmenovala třeba, já nevím, Dorka, jo, tady ta husa. No konec konců ona, ta Dorka, to je vlastně taky jenom člověk. Což je úžasné, že už tak hluboký propojení s těmi hodnostmi. To znamená, chci tím říct, že pokud mluvíme o tom, že rituál je zmechanizovaný, bezduchý, bezmyšlenkovitý jednání, na jedné straně, a na druhé straně by to zřejmě byl maximálně vědomý, přítomný proces,
komunikace s neviditelným světem, jo, s něčím nadpřirozeným nebo s něčím, co nás přesahuje, s něčím metafyzickým nebo transcendentním, že to není, že to je buď tak a nebo tak, ale že vždycky je to někde na té škále mezi tím, že oba ty póly jsou vždy přítomny. Konec konců, když sledujeme katolickou mši, nemůžeme se zbavit dojmu, že to je něco velmi podobného, neboť to probíhá ritualizovaným způsobem, až jako zmechanizovaným. A pochopitelně, že největším problémem celé církve, tak jako všech systémů, které jsou do toho zapředený, je přesvědčit toho účastníka, že to má smysl. Mě fascinovalo, a to vím, že to, dá se to určitě možná někde najít i na tom YouTube, když byl pohřeb Václava Havla, tak dokonce tu zádušní mši, tu jako zároveň paralelně recitovali dva ty duchovní, jo, tam byly, to nebyl jenom ten jeden pán, který tam něco jako říká, to byly dva a říkali to současně. Jo. A mně to přišlo úplně, jsem si vzpomněl, když jsme třeba v té škole jako společně recitovali u té tabule. Jo. A se snažili to říkat taky jako nějak paralelně, současně. Takže pak je velká otázka, a to je vlastně ten problém, na který se dneska asi zaměříme. Už od starého Egypta je známo, že tyto úkony rituální jsou zpřítomněním momentu, ve kterém se tento svět propojuje s tamtím světem, ve kterém dochází k tomu spojení, k tomu mystickému, posvátnému, jaksi mimořádnému okamžiku, kdy Bůh a člověk, tento svět a tamten svět se propojují, ať už to vnímáme jako zázrak nebo jako cokoliv jiného. Potíž a řekněme, že někdy můžeme být svědky takové situace. Trochu odbočím. Ve Švýcarsku, což se dá říct, že země poměrně dost racionálních lidí, už jenom co se týče chápání významu bankovního konta. Ti lidé jako vědí, co je realita. Ve Švýcarsku jedny noviny ve 20. století udělali takovou anketu. Takovou jako z legrace. Napište nám, jestli třeba nemáte nějaký zážitky přesahující běžný rámec reality. Poslali to takhle do toho prostoru, v tom Švýcarsku. Vůbec se nenapadlo, že by se ozvalo víc než třeba 5 nebo 10 lidí, kdo by ve Švýcarsku mohl mít jako mystičtější zážitek, než jako probírat se ten content. Myslím, že se tomu říká content. No, kontemplující, že jo? Kontemplující. Jsme kontemplující. Že v kontemplujícím Švýcarsku se zdá, že jako vyšší stav ani neexistuje. Takže byli v šoku, když dostali tisíce dopisů, ve kterém ty Švýcaři, kromě toho, že kontemplují, ještě jim popisovali situace velmi nevšední. Uvedu, mimochodem, kdyby to někoho zajímalo, tak to tady v portálu, mám dojem, že ten materiál, oni ho nejdřív požádali Junga, aby to zpracoval, ten na to neměl čas. Tak to vlastně požádal, myslím, Anielu Jaffe, která to zpracovala, a ta kniha se jmenuje Přízraky a zjevení, kdyby vás to zajímalo, je nesmírně zajímavá. Řeknu jenom jeden příklad za všechny. Chlap sedí u ponku, tak jako každý jde ve své práci, když jeho mrtvá matka z rohu místnosti ho k sobě volá, protože je to Švýcar, ignoruje to. Je to nějaké mámení, možná se málo vyspal, nebo co já vím.
Jeho matka na něj volá naléhavěji a naléhavěji, až i tento racionální člověk se prostě zvedne od svého ponku, vydá se směrem k té matce a v tu chvíli se zřítí několika tunový betonový překlad. Přesně na místo, ve kterém on do té chvíle seděl. I Švýcara tohle jako zaujme. Je to situace, která prostě s člověkem trochu otřese a trochu s ním pohne. Takže samozřejmě, že není vůbec vyloučeno, že u určitých rituálních momentů našich životů je něco takového. Řekněme, je to zážitek, silný dotek něčeho přesahujícího, transcendentního, co chceme zpřítomnit a co potřebujeme zpřítomnit. Proto vlastně pro mě to je jediné vysvětlení toho, že katolíci se v neděli sejdou, tam to jako zpřítomněji a už zase žijou tu sračku, že jo? Já miluju Buñuelův film, Šimon napouštěl, když to neznáte, tak se na to podívejte, protože to je film, který je opravdu bravurní. On měl celý život jednoho producenta, který se jmenoval Silberstein, který hodně podporoval Buñuelovu tvorbu a tady ten Šimon na poušti, to bylo podle skutečné postavy. Chlap, který se odstěhoval na takový minaret a na tom už dožil svůj život, jo? Byl tam desítky let. Lidi mu tam takhle dávali jídlo, říkají, že ty jeho exkrementy potom byly jako když je jako velký starý svícen, už hodně dobře zažitej, takhle akorát, že to teda nebyl ten vosk. A on natočil film Šimon na poušti, který ještě má teda úžasný příběh, protože Buñuel píše, byli jsme zhruba v polovině práce na tomto filmu, když Silberstein přijel a chtěl vidět, jak film vypadá. Pustili jsme mu pracovní verzi toho filmu a on okamžitě zastavil peníze. No nic, nakonec místo dvou hodin má film jenom hodinu, celkem za to ničemu to nevadí. Musel jsem to trochu přestříhat a zkrátit. A tam je geniální scéna, kdy ten Šimon se takhle po ránu probouzí a na tom, že tam někde na tom minaretu a teď tam letí včela, tak on žehná té včele, teď motýl tam prolétává, on taky žehná tomu motýlovi, teď najednou se tam objeví taková nějaká osa, to po chvíli přemýšlí, taky požehná i ose. A potom přijdou jako zástupy věřících, jo. A někdo na něj volá, Šimone, udělej zázrak, podívej, nemám ruce, neuživím rodinu. Volá ten muž, má tam sebou i ty děti. Děti, ano, ano, máme velký hlad, nemůžeme vůbec nic jíst. Otec nemůže pracovat. A Šimon provede nějaký prostě úkon. A skutečně ten muž má na jednou ruce. A ten chlapeček mu říká, tati, to je neuvěřitelný. Kdy ty máš ruce a on trdu, první, na co je použije, pár faci. To je opravdu vřele to doporučuji. Buñuel má pro tohle velmi dobrý cit. Takže jinými slovy, vraťme se zpět k našemu tématu, rituály a svoboda. Do jaký míry vlastně, a ještě přece jenom, když jsem se tady hubil do těch katolíků, ta potíž spočívá v tom, že je třeba vysvětlit, proč neděli co neděli, ačkoliv kněz je jenom člověk a je tu ritualizovaný úkon, krok po kroku, vlastně 2000 let nějakým způsobem rozvíjený. Proč je možné, že má tu účinnost? Jak je tohle možný? Já to nevím, jo? Já na to nemám odpověď. Já jenom říkám, že to je ta otázka. Jo. Jednou jsem projížděl takovou vesnicí na kole. Tam bylo napsané, byla kaplička, takový kostelíček. Na tom kostelíčku bylo napsané, z důvodu nedostatku kněžích v tomto kostele probíhá každou sudou sobotu mše s nedělní platností. Já jsem si říkal, tak to je to řešení. Tohle je to řešení. Jo. Stejně tak vlastně papež, že jo, u něhož nás vždycky fascinuje
dogma o jeho neomylnosti a hodně se o tom jako špekuluje, tak mě hodně uklidnilo, když jsem se dozvěděl, že papež je neomylný, ale pouze když vykonává ten úřad papeže, jo. Jinak jako občan se taky může mýlit. No to je to únosnější, hned člověk jako líp může být tím papežem, prostě líp se, dá se toho zvládnout, je to zvládnutelnější prostě situace. A teď se tedy vraťme, protože já vím, že to dneska nebude jednoduchý, jo, pochopit toto téma. Vraťme se k tomu, jak je možný, nebo kde se vlastně pohybujeme na té škále od toho, že kdysi, někdy, v určitém výlučném momentu se nebe otevřelo a duch se stoupil až k nám, právě ve chvíli té nebo oné. Jo, byli jsme tak vyladěni, takto konstelováni, toto se stalo. Budeme to tedy, jak to zpřítomnit, jak to opakovat, jak se k tomu vracet. Dneska myslím si, že jsme opravdu ve světě, kdy už bychom mohli říct celkem naprosto racionálně, že to je možné ve chvíli, kdy naše vyladěnost, vnitřní vibrace dostoupila určitého stupně a skrze tento stupeň došlo k tomu kontaktu a k tomu propojení, že tam vlastně je ta možnost, ta osvobozující možnost, že naše mysl se konečně otevřela a zachytili jsme to, co je přítomno 24 hodin denně. A pro nás je to ten výlučný moment. Samozřejmě, že složitý, a to je to, o čem se snažím mluvit, velmi složitý je to, že právě v tu chvíli byla konstelace nějaká, něco se tam odehrávalo, a já se zřejmě domnívám, nebo něco ve mně se domnívá, že když to budu reprodukovat, když to nějak jako zopakuju, že taky ten Bůh jako zase zpřijde. Problém je jenom v tom, že náhle ty dvě koincidence, ke kterým došlo, šťastnou shodou okolností, se prostě nezopakovaly, že jo? Pouze já jsem mechanicky zopakoval to, co jsem za sebe jako zachytil, jako to, jak bych to řekl, uchopitelný, ale moje vyladěnost. A tu jsem nějak asi třeba zapomněl, nebo možná se mi nezdála tak významná, nebo nevím, jak ji znovu dosáhnout, protože ten sled těch událostí, těch kroků, není asi přesně to, co to zaručuje. Takže ptejme se, a to je možná ta druhá stránka té věci, jak je možný, že těm primitivům to fungovalo? Jak je to možný, že prostě nějaký kmen před několika tisíci lety v podstatě rok co rok opakoval totéž. A že to zřejmě nějakou funkci mělo, nebo ne, já nevím. Byli jsme tam nebyli, že jo? Můžeme je podezírat z toho, že si to jenom vymysleli. Ale zároveň bychom jim tím sugerovávali svoji vlastní duchovní nebo duševní nouzi. Ti lidé zřejmě ten problém neměli. A zřejmě pro ně opravdu toto bylo to zpřítomnění toho momentu, jo? Ať už to bylo v Egyptě nebo kdekoliv jinde. Jo? Já řeknu jenom zase pár, mám rád ty vtipy jako na tohleto téma. Jak říká ten vtip o tom Vojtovi, že jo? Jak Vojtovi někdo říká, ty hele, víš proč ta vesnice se jmenuje Budňany, jo? No to nevím, proč? No ne, to bylo tak, jo, že tam právě rituálně ten sedlák s tou selkou, že to byly klasické rituály, které jsou zachytitelné, ještě Jung o nich píše, jo, že v tom, na tom venkově se prostě nevím, jestli se to dneska ještě někde děje, ale z jara sedlák se selkou prostě ten kojitus měli v té brázdě, kterou vyorali, tím vlastně oplodňovali to pole. Takže toto se dělo ve chvíli, kdy kolem jel kníže. Sedlákovi bylo hloupý nepozdravit knížete, že jo? Vstává, chce mu vzdát hold a kníže říká, buď na ní. Proto buď na ní. No a Vojta říká,
To je dobrý, to musím říct, že má starý, to je vtip. Tak přijde a říkal, staro, víš, proč se to jmenuje Budňany? No to nevím. No protože, no tak šukal tam sedák celku, ne? A kolem jde ten kníže páne, a on chce vstát, že ho jako pozdraví, a kníže mu říká, šukej dál. Zdá se, že opět se něco s něčím minulo. Vlastně to není úplně ono. Pak teda minul ještě jeden, který je trošku subtilnější, protože je židovský a týká se taky týhletý věci. Je o tom, jak Kohn přijde k rabínovi a říká, ty rabi, moje kráva je nemocná. Nebylo by možné uzdravit tu krávu. A rabi říká, to není problém, tady mi dej 30 čekelů, vezmi tady ten, já nevím, sůru, ten a ten odstavec, to předčítej a kolem svého vlastního pozemku obcházej ve směru hodinových ručiček. On to udělá, kráva se uzdraví. Přijde za ním Roubíček a říká, ty, co ti poradil, že moje kráva taky je nemocná. Co ti poradil ten rabi? A on říká, no tohle toho, jako, dal jsem mu 30 čekelů, a teď mi řekl tady tu sůru, to, že mám jako číst a obcházet ten pozemek ve směru hodinových ručiček. No tak já ušetřím 30 čekelů, ne, rovnou to jako přečítá, obchází kráva, pořád nemocná. A Roubíček má tu dobrou povahu, že přijde za tím rabinem a říká, rabi, co jsi to poradil Kohnovi? Mně to vůbec nefunguje. A dělal jsem to samý. A rabi říká, a co jsi jako dělal? No to jsem, četl jsem tu sůru, tu stejnou, ne? A takhle chodím zpravedle. A řekl jsem ti to já? No to ne. No vidíš. No co teda mám dělat? Tady je 30 čekelů. Běž. Čti tu sůru. No jde. A kráva se uzdraví. Tím má být naznačeno, že to, co vypadá stejně, nemusí být stejné. Jo, že vlastně můžeme to nahlížet jako z určitýho různýho pohledu. A přesto vlastně to, co hledáme skrze rituál, pokud to nemá být obsese, že jo, protože k tomu se potom dostaneme ještě, tak je skutečně pocit spojení s něčím metafyzickým. A je otázkou, jakou cestou k tomu ten jednotlivý člověk přichází. Jo? Jistě, že když budu katolík, tak je pro mě samozřejmě mnohem jednodušší jít v neděli na mši a pak teda pohlavkovat ty děti, když mi dorostou ty ruce. Jako. Dobře. Pokud jsem člověk, který je trochu modernější, jeho vědomí je trochu rozvinutější, jeho rácio je přece jenom jako víc rozvinutý, tak je pro mě už trochu těžký přijímat ty sugestce takhle. A přesto mám tu potřebu. Přesto mám tu potřebu setkat se s něčím, co mě přesahuje. Já třeba se přiznám, že pro mě určitý typ živýho kontaktu s božstvím bývají konzultace, protože konzultuju v té jurtě, tam je to dost vlastně přístupný těm vnějším prvkům. A opravdu už jsem vypozoroval, že jsou určitý typy klientů, který přivolávají určitý typ synchronicity. Jo. Zrovna včera u mě seděla jedna dáma, vyprávěla mi o tom, jak je sama opuštěná a jak má obavu z toho, co bude, až bude ještě starší, až jako se nebude umět o sebe postarat, protože je na světě přece úplně sama. A opravdu letos poprvé tam přilítla ta hrdlička. A do tohohle toho jejího určitýho nářku, určitých stezků a určitýho projevu úzkosti hrdlička, cukru. Ale za ní, přesně za ní, jo, tam, kde ona jako sedí. A protože vím, že jsou určitý typy klientů, kteří tou svojí energií zrovna tuhle hrdličku přivolávají. Já nevím, kde ona bydlí. Hrdlička. A pravda je, že klientů tam přichází víc, ale prostě určitý typ klientů přivolá hrdličku. Jsou klienti, kteří již přijdou, tak prostě začne foukat takový vítr, že si říkám, že to odfoukne tu hrdličku. Jako každý z nich přivolává něco jiného. Oni to asi nevědí, protože z jakého si zvláštního důvodu to považují, že takhle to přece je, ne? Tak ono, to mají asi všichni. Nemají. Jo, a pro mě třeba
je mimořádně zajímavý a, jakoby, a vnímám to jako do jistý míry jako ten rituál toho setkání, toho rozhovoru, toho dialogu, nějakého živého propojení těch energií, který v jistém smyslu se začne manifestovat. Jo? I v tom vnějším světě, v té synchronicitě, v tom, a ta příroda tohle je samozřejmě daleko citlivější, jo? V tom městě už pak člověk potřebuje jako někdy drsnější momenty, jo? Aby si toho vůbec všiml, že se něco jako děje v něm a že on něco prožívá. To znamená, že když bychom to, pojďme si to zkusit teda definovat po tomhle tom úvodu. Jo? Řekněme, že to je takový teoretický úvod. Rituál patří mezi nejzákladnější lidské potřeby. Najdeme ho v těch nejstarších jaksi historických a prehistorických stopách. A vždycky znamená něco takového. Já jsem tady. A kde seš ty? Jo, tady jsem nějaký já a chtěl bych mluvit s tebou. Uvedu teď zase jeden příklad, už jsem ho uváděl, jo, tak se omlouvám těm, kteří to uslyší jako po několikátý, ale tam se mi zdá, protože mám dojem, že pokud má smysl o tom mluvit, tak o tom mluvme hlavně z toho důvodu, do jaké míry je to jednání vědomí. Neboť ritualizovaný konání zřejmě děláme všichni. V té nebo v oné míře. A jde o to, do jaké míry toto se děje vědomě. Protože do té míry, do které se to děje vědomě, tak je to účinný. Jo, říká se, Eliade to píše, že šamani uměli lítat v době, kdy pro lidi nebylo těžké představit si, že šaman umí lítat. Proto v tom poli on opravdu uměl lítat. Jo. Když dneska přijde nějaký vědec a bude se koukat jako na rituál oběti koně už u nějakých sibirských čukčů, tak on to může popsat tak, že nějaký zmaštěný kokot zabil koně a potom vylez po březový větvi a pomazal to tam prostě tou krví. Jo. A všichni jsou z toho hotoví. Jo. A nechápe vůbec, jako v čem by mělo být to kouzlo, ale přitom si v klidu pustí večer zprávy a kouká na ně úplně stejně bezduchým způsobem nebo mnohem bezduchším, že? Protože tam aspoň skutečně o něco jde, o tom rituálu s tím koněm. To znamená, že jde o ten vnitřní obsah, o to, jak, do jaké míry je to teda vědomí. A mně se zdá, že velmi zajímavý rozdíl v těch nejstarších stopách, a o tom právě píše Eliade, že mluví o tom, nejstarší stopy lidské činnosti sahají někam 2 miliony let. Dneska už se to ještě posouvá. To pořád asi bude posouvat. Ale řekněme, že ten Eliade ještě mluví o 2 milionech let. A říká, že mezi těma stopama je zajímavý rozdíl. Jedna z nejstarších stop po systematické lidské činnosti jsou rýhy v nějakém kameni. Teď jako zkoumají to, že jo? Počkejte, já si řeknu jeden vtip. Až se k tomu dostane. Vyprávil mi ho jeden takový judaista. Na Svatý hoře v Jeruzalémě prostě tam se kope už opravdu tak dlouho, že tam není žádný tajemství, už nemohli nic vůbec objevit. A kupodivu najednou z ničeho nic vykopali kostru. Tak to zkoumají, že jo, antropologové. Přijde za nima novinář a říká, zjistili jste něco? No, je to kostra muže, asi tak 40-letého, zemřel na infarkt. Jak to víte? No, on takhle měl obě ruce u srdce, měl je pevně sevřené a my jsme nemohli zjistit, jako, co tam drží, síral to velmi pevně, ale nakonec se nám to podařilo. Měl tam kamennou destičku a na ní bylo napsáno 10 000 šekelů na Goliáše. No a teď prostě teda se vrátím k těm rýhám. Takže prostě jako archeolog objeví nějakou skálu, zjistí, že jsou tam rýhy,
zjistí, že ty rýhy vznikaly roky, desetiletí a možná staletí a ptá se, jak vznikaly. A potom začne zkoumat to okolí, začne zkoumat ty souvislosti a zjistí, že tam byly obchodní cesty, neboť už jako prehistorický člověk obchodoval většinou se solí anebo s tou červenou malinkou. A že byly momenty, ne jako dneska, že s tím mobilem, když dneska je to taky, tak není tak jednoduchý, ale prostě ten chlap tam přišel, měl třeba pytel té soli a teď musel počkat, než přišel ten druhý. To oni neměli takhle jako... Ani gregoriánský kalendář ještě neměli. Prostě tam přišel, seděl a čekal, že jo. Což je i dneska problém. Když čekáte někde na tramvaj, můžete sledovat jako zajímavé scénky. Tak jak to tak měl asi tenhle ten týpek, že jo? Tam sedí, prostě má ten pytlík soli, teď ví, že musí jako počkat, neví, jak dlouho bude čekat, prostě. Normálně by se šel třeba zaběhat, ale to jako nemůže. Takže tam sedí a veme klacek a takhle s ním šoupe o tu skálu. Nějak, někam tu energii dát musí. Ta energie mu nějaká přichází. On jí má na to, aby šel třeba lovit, nebo já nevím co. A tady najednou nemůže, že jo, tady najednou sedí. Tak šoupe prostě tím klackem o tu skálu. Ukázalo se, že prostě neuvěřitelné množství energie a času muselo být vynaloženo, aby tyto rýhy vznikly. Eliade říká první stopy systematické činnosti člověka. Vedle nich, podobně staré, existují stopy, které vypadají trochu jinak. Je tam třeba kruh a do něj dvě stopy obtisknutý, nebo dvě dlaně. A ten Eliade, který se tím zabýval, že velmi, velmi důkladně, tak on vlastně říká, všimněte si rozdílnosti, ontologické rozdílnosti těch stop. Ta první říká, no, nějak nevím, co bych měl dělat, ale musím tady nějak být. Takhle prostě, co, někam tu energii dát musím. Ta druhá říká, jsem tady. Jsem to já. A jsem tady. To je ten rozdíl. Těch dvou typů rituálu. Nebo těch dvou typů rituálu. Kdy to první je mechanický ritualizovaný jednání, kterým v podstatě vybíjím určitý typ energie, která prostě mi byla nějak dána, se mnou ani nějak moc nesouvisí a já moc nevím, co s ní. Ten druhý říká, jsem si do nějaké míry vědom sebe sama, a proto říkám, jsem teď tady. Jo? Co to dál znamená, to ví jenom Pán Bůh. Jo? Můžeme si k tomu domýšlet různý typy příběhů. Ale v zásadě jakoby rituál, když teda má mít smysl, tak to má být toto. Jo? Jistě je to něco, co nedělám poprvé. Jistě je to něco, do čeho jsem nějak zasvěcen. Je to nějaký krouživý pohyb. To je zcela jistě, jo? Protože po jednom přichází druhý a tak dále. A zároveň očekávám účinek. Očekávám účinek, to znamená očekávám něco, že od někud přijde odpověď. Přijde nebo nepřijde. Zatímco ten mechanický rituál je, zdá se mi, projevem něčeho, čeho si právě nejsem naopak vědom, co se mi jenom děje a co mě vlastně k něčemu nutí, to znamená, proto se tomu říká obsese, že jo. Je to nutkavý jednání. Je to nutkavý jednání, tak jako ta husa. Jo? V prvním momentu, kdy to prožila, to zcela jistě mělo nějaký význam. A ona najednou už bez toho být jako nemůže. Ačkoliv to žádný další význam už nemá. Jo? Zcela zjevně. Ale pro ní ano. Pro ní to má nesmírný význam. Proto ona, když to neudělá, tak je nervózní a neklidná. Že jo? Proto vlastně člověk, který je obsedantní, já jsem znal, já teď řeknu jeden případ, jo, že mě to přišlo velmi zajímavý. To byl chlap, který byl policejní vyšetřovatel
A on se dostal do péče psychiatrů a psychologů proto, protože už nebyl schopný jako jít do práce. Jo. A do práce nemohl jít proto, že musel v bytě zkontrolovat mnoho věcí. Nejdřív šlo jenom o to, jestli jako zámk, pak jestli plyn je vypnutý, televize zasnutá. No, přibývalo těchto věcí. A až jich bylo nějaký prostě takový počet, že když on byl na konci toho kruhu, tak si přestal být jistý, až to celý už panem jenom opakoval. Jo. A to byl moment, kdy prostě byl práce neschopný, a to je vždycky problém. No a zároveň se takhle točil prostě. Takže teda já jsem byl u toho, když on byl člen nějaký skupinové terapie, on tam o tom moc jako nemluvil, ale pak jsme četli ty materiály a prostě tady k tomu jsme se jako dostali. A samozřejmě já jsem tenkrát nechápal nic, ale dneska už si myslím, že tomu trochu rozumím. Protože ten člověk, a teď zkusme si to představit, jo. Kde je ten problém toho, kdo ten rituál koná bezduchým způsobem, ale zároveň obsedantně, takže je na něm závislý vlastně. Jo. U malých dětí to často můžete vidět, jo. Ale ty se málo kdy stanou obsedantníma. Jo. Ty procházejí určitou fází, kdy si tím jako projdou a pak to bez, neříkám, že bez vzpomínky, ale bez nutnosti jako, se k tomu vracet, jo. Bez nějaké recidivy. Vlastně pokračují dál. Existují v podstatě dva typy přístupu ke světu, a to je přístup racionální a iracionální. Jo. To se teďka pokusím u toho chvilku se pozdržet. Je-li člověk racionální, a samozřejmě, že Evropan o sobě smýšlí, že je racionální, pak svůj život podřizuje svému úsudku. Takže má chuť kopnout do obličeje svého šéfa, ale neudělá to. Chová se totiž racionálně, kopne do obličeje svého psa. To považuje za mnohem racionálnější. I když nevím, co je vlastně racionální. Ale racionální znamená, nebo takhle, pojďme na to ještě obráceně. Když si zkusíme představit pohled na svět očima toho prehistorického tvora, o kterém jsme se tady dneska zmiňovali, pak s největší pravděpodobností jeho život nebyl podřízen racionálnímu úsudku. S největší pravděpodobností převládalo cosi iracionálního. To znamená, že když tam prásnul blesk, tak jasně Bůh mu něco sděloval. On ještě nevěděl, že ta hora je magnetická a přitahuje blesky. On věděl, že na té hoře bydlejí bohové, protože tam práskají blesky. My si myslíme, že je to iracionální, a svým způsobem to tak bylo. On si to nevysvětloval, on to bral takhle. Jo? Iracionální svět je svět tak, jak plyne. Nepodřízen úsudku. Racionální svět je přesně opačný. Zkusím říct zase ten příklad, protože on Jung má úžasný příklad. Říká, představme si muže, který jde na lov. Lov se mu nezdaří. On propadne amoku a v tom amoku zabije svoje dítě. Když se z amoku probere, tak vidí mrtvý dítě. Pláče a naříká. On ho zcela jistě zabít nechtěl. Kdo ho zabil? Démon. Jo? To je velmi iracionální. To je zcela iracionální. Jo? To nepodléhá žádnému úsudku. Takhle prostě je, takhle vypadá iracionální svět. Je řízen nevyzpytatelnými silami a čím je člověk iracionálnější, tím bezpečněji se v těchto silách pohybuje. Mně se moc líbí ten příklad, který uvádí Jung. Iracionální lidi bývají považovaný za rozumný, jo? Je to přesně opačně. Jako, když je někdo iracionální, tak vypadá rozumně. Například právě řekne, že když se nedá dýchat, tak je dobrý vyhřív okno. Jo? Jako, tomu neříká jeho úsudek, tomu říká jeho věm. Tomu říká jeho iracionální část.
Jo, proto když je někdo na schůzi, kde se lidi začnou hárat, tak on řekl, co jsme vyvětrali? Lidi se přestanou hárat, protože přestanou oblívat. A všichni říkají, ten Zdeněk to řekl rozumně, to bylo nejrozumnější, co to nebylo na tom nic rozumného. Bylo to věcný. Jo, týkalo se to přítomnosti, týkalo se to věmem uchopitelné přítomnosti. Jo. Proto i racionální lidi v přítomnosti se cítí zcela bezpečně. Nemají žádný problém. Protože si nemyslejí, že by něco mělo být nějak. Berou to tak, jak to je. Racionál naproti tomu podřizuje svůj život úsudku. To znamená, chce se mi čůrat, no, ale nemůžu. Jako. To ne. Já to vydržím až. Duchem jsem už jako úplně jinde. Jako. A já to nepo, abych narušil. Jako. Jo? To je ten člověk, který tím úsudkem sám sebe omezí. Tohle můžu, tohle nemůžu, tady to by se jako mělo, tohle by se nemělo. Jak říká Jung, rozdíl mezi iracionálem a racionálem spočívá v podstatě v tom, že racionálovo vědomí je plné vhledů a určitých poznatků, avšak téměř mu chybí zkušenosti. Už když něco prožívá, tak to komentuje a ještě si představuje, jak to vypráví. Jo, už má ten koncept, už má tu interpretaci. Vlastně to znamená, že má mnoho vhledů, téměř žádnou zkušenost. Protože ty vhledy té zkušenosti brání. Já jsem slyšel vynikající historiku, co mi vyprávěl kamarád, že říkal, moje žena měla problém s dosažením orgazmu. Tak jsme to řešili několik let. A já jsem potom se tím přestal zabývat, jako jo, říkal ten kamarád. Mě to už nezajímalo, jestli má orgazmus nebo ne, prostě to je její věc. Zřejmě došlo k nějakým uvolnění a říkal, při jednom milování najednou žena zašla se tak jako zvláštně, jako vibrovala, říkám si, jejda, asi to taky umí. A ona řekla, já snad budu. A zastavila to. Tím tomu spolehlivě zabránila. Jo? To je racionální přístup. To je velmi rozumný přístup. Přece si neumožním nějaký orgazmus. Jako. Radši to okomentuju. Ještě dřív, než k tomu dojde. To je tedy racionál. Jak říkám, ten iracionál je bezpečný v tom, co se odehrává. Ale on naopak hromadí, zatímco racionál, hromadí úsudky, které nakonec mu zabrání v té zkušenosti. Pak iracionál hromadí zkušenosti, aniž by z nich vyvozoval úsudek. Jo? Čím je čistší ten typ, tím míň úsudku, jak si dosahuje. Naopak, žije těma věcma, těma zkušenostma, těma prožitkama, říká tomu estetično nebo pocity, ale v zásadě je unášený tou přítomností od někud někam. Já miluji takový příklad, který si myslím, že bude pro vás asi srozumitelnější. Rád bych někdy viděl, kdyby se to dalo třeba natočit takový jako epizodu. Racionální žena i racionální muž se sejdou na týdenním podnikovém pobytu. První večer jsou si velice sympatičtí, pustí se spolu do debaty, dochází i k jakým zajímavějším událostem mezi nima. Ona od začátku koncipuje společný život. Kde budou bydlet? Co děti? Jak s rodičem a tak? To je ani nenapadne. Takže poslední večer, on jí pozve na večeři, dá jí kytku a řekne, hele, Květo, bylo to nádherný, skvělý, já jsem tak šťastný, že jsem tě poznal. Já doufám, že zůstaneme v kontaktu. Já až pojedu přes Dobrušku, já se rozhodně ti vozvu. Vždycky.
ona si připadá podvedená a zklamaná. Když mu to dá najevo, tak on ji považuje za úzkoprsou. Neboť, co jako blbne, jako když. Nebo takhle, pardon, ono to, ten pobyt je 14 denní. Myslím, že zítra to končí. V tom je to zvláštní nedorozumění a to zvláštní minutí těch dvou úhlů pohledu. A teď se pokusím vysvětlit, teď už se tam bude pochopitelnější, proč ten iracionál je stěžený obsesí, tedy zmechanizovaným, ritualizovaným chováním. Protože možná to tady nebylo jako řečeno striktně, ritualizované chování velmi často má za účel taky odvrátit zlo. Jo? Nejenom přivolat Boha, ale taky ochránit před něčím, co nechci. Jo? Ten kruh magický je kruhem, do kterého ďábel nemá proniknout, že jo? Nemá tam mít přístup. A všechny ty obsedantní jednání mají velmi společnou notu a to je zažehnání zla. Vždy je tam nějaký temný něco, co má být, před čím má být ochráněné. Jo? I to dítě, kdyby to umělo, tak vám řekne, že bratříček je nemocný a když já projdu přes všechny bílé kostky, tak se uzdraví. Jo? I to dítě by vám to řeklo. Jo? Většinou to neumí, ale taky je to jeden z důvodů, proč to dělá. A já tvrdím, že je to proto, že racionál je obsedantní dostatečně sám v sobě, neboť jeho racionalita je dostatečnou obsesí. Jeho přemýšlení, uvažování, promýšlení, plánování, kalkulování. To samo o sobě je dostatečný vězení. Zatímco ten iracionál, a to je na tomto zvláštní, je jakoby osvobozen od tohoto typu omezení, tím se neomezuje. Jak říkám, no dneska je neděle, ne? Končí to, ne? Nebo to by se to nelíbilo? Jo? Takže z pohledu racionála, on sám, a on to někdy říká moc krásně Jung, jakoby zatímco racionál je omezovaný něčím, co bychom označili jako společnou morálku nebo kolektivní morálku, prostě tohle se jako nedělá, jo? Nebo radši si to vyjasníme dopředu, jo? Přeci jen jo? Na základě toho racionálního úsudku, ten iracionál tohle vůbec se někdy napadne a proto se zdá z tohoto úhlu pohledu, že si tak trochu dělá, co chce. Ono to tak není. Jo? On má jinou morálku, která se týká dobrého jídla, dobrého pití. Existuje jedna dramaturgie televizní, která věšela obrazy na strop. Když jsme se jí ptali, proč, tak řekla, protože když ležím na zemi a pozoruju ty obrazy, gravitace mě neruší. To, na to nepřijdete racionálně. To zjistíte empiricky. Jo? Samozřejmě, že racionál si říkám, tak každý mu je hned, takže já bych to třeba doma nepotřeboval. A jelikož, snažím se dostat k tomu nejzákladnějšímu, jelikož ten iracionál sám sebe neomezí tím úsudkem a sám sebe nespoutá, tak je spoután tou obsesí. Jako by tu byla ještě jiná instance, která vyvažuje ty dva protiklady, protože samozřejmě, když se budeme bavit jako důsledně, tak zjistíme, že být pouze racionální, anebo být pouze iracionální, obojí musí nutně vést do blázince. I ten racionál občas ten orgasmus potřebuje, a i ten iracionál občas potřebuje ten úsudek. Jakože si řekne, čeče, já nevím, tak asi jako, to už asi 25. případ. Ta ženská mi řekla, že jsem kurevní. Nemůže na tom něco být? To už je náznak úsudku. Tam už se to potom potkává.
Takže z určitého pohledu, pokud bychom toto chtěli lépe tomu porozumět, tak asi vím, že jako nejhůř tomu vždycky rozumějí ty iracionálové. Vždycky, když za mnou přijde někdo, kdo má opravdu jako těžký obsese, já se mu tohle snažím vysvětlit. Tak on tak na mě kouká a říká, já vlastně nevím, co mi říkáte. Jak říká někde Jung, jo? Iracionálovi to nemůžete vysvětlit, protože vy se obracíte na jeho racionální funkce a ty jsou prostě zaostalí. To on na vás jako kouká, jak na svatý obrázek, ale vůbec neví, co mu říkáte. Takže Jung píše, že někdy zafungovali názornější jaksi cesty toho, jak předat to sdělení. Já mám hodně rád jeden příklad, kde on mluví o té šlechtičně, že jo, která fackovala ty terapeuty. Prostě pracovala s terapeutem, že jo, dřív nebo později s terapeut řekl něco, co se jí nelíbilo, ona prostě profackovala. Terapeut řekl, dobře, děkuju, nashledanou. A takhle postupně došla až k Jungovi. A on tam píše, asi tak několik měsíců jsme pracovali velmi dobře. Paní má inteligentní, žádný problém tam nebyl. Až došlo na okamžik, kdy jsem jí musel říct něco, o čem jsem věděl, že se jí nebude líbit. Profesní poctivost mi velela, že jí to říct musím, tak jsem jí to řekl. Načež vstala a napřála se. Já jsem vstal také a řekl jsem jí, jako dáma máte přednost. Potom budu být já. Ona se asi sedla. A bylo možno pokračovat. On se neobracel na její racionální funkce. To ne. Jo? On se obracel na její vědomí funkce. On se obracel na její iracionalitu. A ta tomu porozuměla. Jo? V tuto chvíli ten terapeut musí vykročit z toho svého komfortního rámce a jít jinam, aby message dospěl k adresátu. Jo? Proto je to velmi obtížné a proto je to komplikované a proto někdy je dobrý, třeba já to můžu říct ze své praxe i v té terapii, když dojde k tomu nedorozumění a to nedorozumění nějakým způsobem vyhřezne, pak se teprve můžeme o tom bavit. Jo? Pak teprve máme materiál, na kterém si to můžeme vlastně ukázat. Takže kdyby ten iracionál dokázal racionálně pochopit, že to, co se mu děje, znamená, že by měl posílit svoji racionalitu, pak by jeho obsese okamžitě zmizely a ty ritualizované úkoly by nebyly tak naléhavý a nebyly by tak spoutávající, nebylo by toto vězení. Pokud by to někoho zajímalo, já myslím, že existují celkem dva takové filmy, aspoň ono jich určitě existuje víc, ale já znám dva. Jeden se jmenuje Hořký měsíc od Polanského, o kterým si myslím, že musí něčím takovým taky trpět. Že to znázorně s velkou přesvědčivostí, a nejen v tom filmu Hořký měsíc, i v jiných filmech, kde se to hemží s různýma perverzema, takovýma zvláštníma obsesema, což často je problém těchto lidí. Jo, zrovna v tom Hořkým měsíci. Tam je to, myslím, velmi pěkně naznačeno. I v tom smyslu, že tam je dvojice dvou naprosto iracionálních, takových jako, řeklo by se, až jako k perverzi směřující dvojici, že jo? Která se je konfrontovala s dvojicí takových dvou jako apartních inťoušů. Tam je to velice hezky, jako ten střet je tam opravdu pěkně ukázaný. A pak si myslím, že je ještě hodně zajímavý film. Tady bych řekl, že bychom se bavili o věmovým poli. Zatímco ten druhý film, který se jmenuje, myslím, teď, buď se to jmenuje Letec, anebo Pilot. Já si myslím, že možná Letec. Hraje tam DiCaprio a je to o tom chlapovi, který konstruuje ty letadla. Což je zase naopak člověk, který je čistě v intuici. No, on konstruuje ty letadla, je absolutně hozený do intuice, takže jemu je jedno, že zkouší letadlo nad městem. Letadlo nikdy neskoušel, že padne s letadlem, takhle někomu srazí barák. Jako. Toho nezajímá. Jeho zajímá vyzkoušet to letadlo. A pak je sám spoutaný těma obsesema, že jo, typu jako chlupy, mikroby, ta moč, jako on pije jen to mlíko, pak tu moč zase močí do těch flašek od toho mlíka, to přesně perfektně takhle jako. Pak je, myslím, že taky ten Nadal je v tomhle tom taky úžasný, že jo, že pozorujete jako tenistu. Já jsem nedávno viděl ten záběr, jak on sedí na té lavičce, teď má tu flašku, jednu takovou
jako žlutá, druhá světlá. A pije se z té jedné, takhle ji postaví, zřejmě přesně na to místo, kde ona jako má být. A pak se mu zdá, že ještě jako není úplně přesně, jak jenom také dotočí lehce. Jako. A pak už může jít hrát. A on zase je natolik, řekl bych, jako na výši té svý nějaký, té svý potíže, že když se ho ptali, proč to takhle vlastně má, tak on říká, podívejte se, vy zjistíte, že je co funguje, nemá cenu to měnit. No, je to vlastně v jistém smyslu, tam už se možná to ratio taky trochu probouzí, jo. Kdo ví. Možná, že zase na druhou stranu, kdyby jako byl příliš racionální, tak nemůže takhle hrát ten tenis. No. To je vždycky je to trochu něco za něco. Takže já jsem se pokusil aspoň trochu naznačit jakýsi spektrum od toho momentu, kdy rituál je v podstatě zmechanizovaný, zautomatizovaný, svíravý a vlastně v jistém smyslu trýznivý opakování čehosi, bez čeho nemohu být a zároveň s čím se nedá být, jo, proto tomu říkáme neuróza, až ke skutečnému rituálu, kdy jak si připravuju svůj okrsek, nějakým způsobem ho čistím, prosvětluju a nabízím třeba oběť, nebo to je jedno co, jiný síle. A ptám se, jestli může dojít k rozhovoru, jestli může dojít k nějakému kontaktu. Ale ačkoliv historie vývoje symbolů a historie vývoje rituálů ukazuje, že některé věci jsou jakoby formalizované, to znamená, že stovky a možná tisíce let běží pořád stejně, tak v určitém smyslu a v určitém prostoru zůstávají naprosto živí. Jak říká někde Jung, že tím bych vlastně chtěl ukázat ještě tu druhou stránku, znovu jí připomenout. Jung píše nějakému apačskému náčelníkovi. Často na vás myslím, na to, jak pomáháte slunci putovat po obloze. Je dobře, že to děláte. U nás už to neděláme. Racionál řekne, no a co? Slunce stejně putuje. Ale není to úplně tak, že jo? Když ten apač tomu slunci pomáhá, tak ono pomáhá jemu. Oni jsou v kontaktu. Když je to žhavá koule plynu, která běží svou vlastní nějakou trajektorií, tak to jde mimo mě. A pak nejsme ve vztahu. Jo, to znamená, že ten skutečný rituál je vlastně způsob, kterým navazuju kontakt s něčím, co mě přesahuje. A domnívám se, to je aspoň moje zkušenost, že když ten rituál je účinný, tak on vlastně nikdy není stejný, jako už někdy byl. Protože pokaždý, jak říká Krishnamurti, když opouštíme tu past toho stávání se, tak jsme v přítomnosti. A přítomnost je vždy nová. I když používám jazyk, který už znám. I když používám systém, který už znám. Ale používám ho nově a živě. A mohu být flexibilní v tom, jakým způsobem ten kontakt navazuju. Tak já jsem se pokusil v rámci teda tohle ne lehkýho úkolu načrtnout aspoň něco, co jsem schopný k tomu říct a mě zajímá, co k tomu máte vy. Jo. To znamená, co na tom bylo nejasný, co se na tom zdá podivný, obskurní. To mi říkali na jedné konferenci, byl jsem na konferenci, tam jsem měl příspěvek. Bohužel mi to v té diskuzi neřekli, ale potom v kuloárech hovořili o tom, že to bylo obskurní. Já jsem nikdy nevěděl, co to slovo znamená, ale nevím to ani dneska. Ale může to být i obskurní. Takže co k tomu máte? Rituálu, který nějakým způsobem tvoří v uvozovkách nebo konání. Jste to řekl, očekávám něco, nějakou reakci, ohlas, jestli to neháže mě zase do nějakého jiného stavu, toho očekávání, že se musí něco stát, když na tom lpím, a tudíž to pro mě už ztrácí tu čistotu toho rituálu jako takového, který byste přednesl. Jestli
to neočekávání toho něčeho, co má přijít nebo může přijít. Takhle pro mě to je čistší přístup v tom, že v tom prostoru se pak může stát cokoliv. Protože tím očekáváním moje hlava vymyslí spousta věcí, jak by to mohlo vypadat. Ale když tam nechám a povede se mi tam nechat tu prázdnotu, tak tam není to očekávání a když mě to neháže do toho výsledku. No, to říkáte přesně, ale zároveň stejně úplně to člověk asi odhodit nedokáže, nebo nevím, do jaký míry to dokáže až takhle odhodit. A zároveň on by nemohl vzniknout rituál. Ono by potom každý další vlastně jednání vůči síle, řekněme nějaký stvořitelský, jako nemohlo být ritualizovaný. Jo, protože by nemohlo vlastně se opakovat. Ale přitom jeden ze základů rituálu je právě to, že se to opakuje. Jo? Jo. Ale přitom, to je na tom to nejzvláštnější, že každý rituál, čím je teda jako, řekněme, pregnantnější, se musel objevit poprvé. Jo? I ty katolíci to mají od té poslední večeře. I pro ně to je, jako, že tam se to stalo poprvé. Tam byla ta slova vyřčena. Tam byl jakoby ten úkon zaveden. A od té doby se vlastně opakuje. Že? Já mám moc rád jednu knihu, která se jmenuje Mluví černý jelen. Tam je nějaký ten příběh jednoho šamana indiánského, který v době, kdy byl opravdu jako dítětem, tak upadnul prakticky do nějakého komatu zvláštního. Oni už se s ním loučili, už si mysleli, že umírá, a on byl někde právě, v nějakém jiném prostoru. A tam mu byl předveden rituál, který Siouxové od té doby právě mají. Je to rituál koně, jo, kde ze čtyř světových stran různý řady koní, jakýmsi způsobem vlastně demonstrují sílu. Jo, sílu světa, nebo jak to vysvětlit. Tak tam třeba to je rituál, který vznikl opravdu jako historicky jakoby daný. My víme, že tomuhle chlapovi ten měl tu vizi, pak to řešil se šamanem, protože byl neurotický, on byl z toho úplně špatný. Říká se, že když se vám stane něco, co je archetypovýho charakteru, tak to nepatří jenom vám. A vy pak většinou nemáte klid, dokud to nějak nedáte tomu společenství. Takže tenhle ten indián začal být vyloženě neurotický a psychicky nemocný. Tak se potom svěřil šamanovi, co jako zažil, jak mu to ukázali, a šaman mu řekl, tak jo, tak to uděláme. Udělali prvně takovýhle rituál a ten od té doby už se opakuje. Jo, ale může se často stát, že se, a to je na tom taky to zvláštní, že se jakoby to chování třeba pokračuje, ale my nevíme, proč to děláme. Někde v počátcích to smysl mělo, anebo takhle vždycky to má nějaký smysl. Jo? Já když se vrátím k tomu chlapovi, co skončil vlastně na té neurotické péči, ten vyšetřovatel, tak samozřejmě, jak říká Jung, ten iracionál, jemu se děje to, že on je tak pohlcený tím vnímáním, anebo tou intuicí, že zapomene, že ten, koho se to týká, je lidskou bytostí. A proto je spoutaný tím, tou obsesí. Jo, vím, že to je zvláštní, ale vím, že často my ženy, jsou si toho vědomější, říkají, já nevím, jestli ten můj muž mě vnímá jako bytost, anebo jako sexuální objekt. Já to vlastně nevím. Ten muž to taky často neví. Často se to děje nevědomě. Ale jestliže to je takhle, a jestliže tomuto muži se stalo, protože on byl nejlepší vyšetřovatel široko daleko, oni když ho tam vzali, tak s ním vedli terapeutický rozhovor a najednou se ukázalo během 10 minut, že vyšetřovatel vyšetřuje. Tak nasadili druhýho, že mysleli, že když jich bude víc, že si jako líp poradí, a najednou zjistili, že on s obou má křížový výslech. A říkali, počkejte, to jste předtím neříkal, vy jste říkal, ne, jakože pondělí ne, v pondělí, v úterý jako ne. Já jsem říkal v úterý, ne, v pondělí jste říkal, koukli, že do zápisu, bylo to jasně v pondělí, že jo. Chlap to věděl líp,
Ale zaplatil za to tu cenu, že oni pro něj nebyli lidský bytosti, ale objekty. To znamená, že ten vyšetřovatel nemá vůbec, jako, jeho práce nespočívá v tom, vnímat vás jako bytost a zkusit vám jako porozumět. Jeho práce spočívá v tom, ukázat, kde si protiřečíte. Takže jste pro něj objekt. A proto vlastně přijde tady to. Jo? Vytratí se vlastně ten obsah. A v tom, co jste vy říkala, hned jsem si vzpomněl i na to, co píše někde jenom, že někde bylo jakých Afričanů, myslím, a oni ráno, každý z nich vyjde se svý chýše, plivne si na dlaně a nastaví je slunci. A on říká, proč to děláte? To my nevíme. Ale kdyby jsme to neudělali, tak by bylo zlé. Jo? A Jung jakoby k tomu může říct, slina je součást duše, je to substance. Jo? Je to substance. Ve starých egyptských mýtech bohové tvoří svět ze svých exkrementů, mimo jiný ze slin. Jo? Takže je to část mne, hluboká vnitřní část mne. V ruce to jsem já, že jo? Takže sebe a svou duši dávám Bohu. Toto znamená, jo, ale oni to nevědí. Přesto, kdyby to nedělali, tak je zlé. A ta otázka zní, bude lepší, když to budou vědět? Já si myslím, že jo. A nestane se jim, že to pro ně ztratí kouzlo? Bůh ví. Nebudou si muset najít něco jiného, nesrozumitelného. Takže jako ta otázka tady visí vždycky ve vzduchu. Jo, do jaké míry vlastně je to mechanický, do jaké míry je to živý. A nevím, no. Pondělí, úterý, středa, čtvrtek, pátek, sobota, neděle. Se to taky nějaká obsese. Mě ještě napadlo v té svobodě, jak se to jakoby jmenuje takhle dohromady. Takže jak jste teď řekl, že ta svoboda je o tom se rozhodnout, co já v tom můžu vidět a co pro mě je to, co mě nese nějak dál, že jo. Není to o tom, že já se rozhodnu být iracionální nebo racionální s tímhle pohledem nebo s tímhle tím v téhle situaci nebo v téhle. Ale je to trošku jinak. To je pravda. A zároveň rituál, aby byl účinný a aby to nebyla pouhá reprodukce, tak vlastně pro racionála znamená trochu otupit hrany racionality a zkusit si představit, že ten vítr, který právě zafoukal, se týká té věci. Že to není jako jenom náhoda, ale že duchové přišli, hovoří, jo? A pro toho iracionála zase bych položil otázku úplně z druhé strany. Ne každý vítr, který zafouká, je duch, který hovoří. Jo? Obojí potřebujeme. Jinak říkám, jinak by nedošlo k ritualizaci, jo? Jinak by ty určitý typy těch rituálů nemohly vlastně přetrvat staletí a tisíciletí. A některý tak hluboce nevědomě, že je zjevný, že jejich potřeba je ohromná, když ani náš rozum je nikam jako nevymazal. A předávají se z generace na generaci. Vlastně. Přesně. Jo, aniž by ty, ta další generace, ta mladá, bez vysvětlení vlastně. Ano. Je to tak. A přijímají se. A jsou akceptovaný a přijímaný. Ano. Abych připadá pomoc s tou svobodou. Mně to uteklo, hodně jsme se soustředili na ten rituál. A já pořád jsem nechyt, jak to souvisí s tou svobodou. No, na tom něco je. Otázka dává smysl. Protože asi první, co musíme teda udělat, je položit si otázku, co to vlastně je svoboda, že? Já bych se omezil na úplně nejjednodušší definici.
To, že člověk má určitý typ volby, to implikuje svobodu. Já nevím, jakou volbu má rostlina, nevím, jakou volbu má voda, nevím, jakou volbu mají tyhle ty, vlastně řekněme, živelné energie, to já nevím. Ale zdá se, ač je možno proti tomu vznes mnoho námitek, že člověk nějakou volbu má, dokonce je před ní často stavěn, a to dokonce i bez ohledu na to, jestli si jako je něčeho vědomý. Jo, i člověk, který žije na velmi nízký, hluboký vibraci, nějaký apatie, stejně jako člověk, který žije na velmi vysoký vibraci, nějakýho mudrce, stejně prostě oba volí. Oba volí. Jo, nějak. A jsou k tomu nuceni volit. I ten bezdomovec něco volí. I jeho životní způsob je výsledkem nějaký volby. Takže člověk není zproštěn volby. To znamená, že toto by s tou svobodou asi nějak souviselo. A já jsem se celou dobu snažil vysvětlit, aspoň takhle jsem to vnímal já, že ten mechanický rituál je něco, čemu já přisuzuju ať už z jakýchkoliv důvodů a připisuju takovou mohoucnost, že postupem času volbu ztrácím. A když neskontroluji tohle a tohle a tohle a tohle a tohle a tohle a tohle, tak nemůžu opustit byt. Pak se samozřejmě musím nutně ptát, je to svoboda? Obsese je ztráta svobody. Každý, kdo trpí obsesí, vám řekne, že nejvíc mu chybí jeho svoboda. A že když bojuje s tím, jakože to tam neudělá, takže nakonec zjistí, že to musí být 10x. Předtím mu to stačilo 3x. Teď musí 10x. Jo? Takže svým způsobem to je ztráta svobody. Jo? Podle mě to spolu opravdu souvisí. Takhle to aspoň vnímám já. Jo? Zatímco pokud... Ono víte, někdy je to velmi obtížné někomu vysvětlovat, protože slovo religiózní je v dnešním světě buď nevíme ani, co to znamená, anebo je nám slovo trochu špatně, jako nějaký pambičkáři, jo? Takový religiózní a religiozita. A přitom ve skutečnosti to slovo znamená, to religio je obracet pozornost, obracet vědomí někam, jo, nějakým způsobem. A zároveň to znamená jako péče. A ještě to obracení je v jistém smyslu obezřetný. Jo, je to jako když přicházíte ke kleci, ve který žije tygr. On je sice v té kleci, ale jen tak jako tam k němu asi nevlezete, že jo, do té klece. A teď si zkuste představit, že je obráceně. Jo, že ten tygr je všude. Tak si to aspoň uvědomuje ten duchovní člověk. Že prostě všude je ta duchovní energie, všude je ta stvořitelská energie. A jestliže s ní chci navazovat vztah, tak opravdu nejlépe udělám, když se uchýlím k religióznímu postoji. To znamená, pečuji o tento vztah, pečuji o tuto energii, ale jsem hodně obezřetný. Obezřetná péče. Jo? Religiózní. A jak říká někde Jung, většinou k tomu člověk taky nesahne hned. Jako není to první, co ho napadne, ani to není to první, s čím by se setkával. Většinou to udělá ve chvíli, kdy dostane teda přes ty prsty. Jo, poněvadž, co je mu do tygra, on má tady rozum, ten rozum přece všechno si to vysvětlí, a najednou teda zjistí, že to tak není jednoduchý. Některý lidi to zjistí v bohnicích, některý lidi to zjistí při rozvodu, některý lidi to zjistí, když jim někdo umře. Jo? Každý to zjistí při nějaký velmi nepříjemné situaci a zjistí, že ani není nesmrtelný, ani není jako ochráněný, že tady někde by mělo být napsaný, že život je velmi nebezpečný. Nejnebezpečnější, co je v celém vesmíru, je život. A čemu je nebezpečný? No životu. Život ohrožuje život. Hrůza.
A teprve tehdy, když si tohle to skutečně začnu uvědomovat a uvědomím si, jak je nesamozřejmá je existence, myslím takhle v tom těle fyzickým a tak, jo, jako nějak takhle tady jako jen tak poletovat, zase nevím, třeba to tak je jiný problém, jo. Ale v každém případě existovat ve fyzickém těle není nic samozřejmě, že stačí malá rána v hlavě a prostě pink. Jo, někdo takhle sklouzne, zakopne, upadne a prostě naschledám. Pak jenom si říkáte, kde je? Teď tu byl. Takže asi samozřejmě to není. Jo, a když si toto člověk začne uvědomovat a začne chápat, že to je nějaká síla a že ta síla nás přesahuje ve všech možných ohledech, tak potom hledám ten smysluplný postoj k téhle síle a ten právě z mýho pohledu, ten nejsvobodnější postoj je vlastně ten nejomezenější. Protože lidé, kteří mi vypráví něco o svobodě, jsou většinou z nich cítím otrockou energii. Mají plná ústa svobody. Ale když se jich ptám, co tím jako myslejí, jestli jsou osvobozeni od složenek, od nedorozumění se svou matkou, od policistů a od tuposti premiéra, tak jsme přinejmenším na rozpacích. Jo, zatímco člověk, který často pod vlivem velký nouze přistoupil k religióznímu postoji, to znamená, říká, ano, vím, že je to něco, co mě přesahuje úplně ve všech směrech, oproti čemu jsem ani malej není dostatečný vyjádření mýho skutečného toho poměru. A přesto je to něco, s čím chci být v kontaktu a chci s tím ten kontakt pěstovat a chci s tím být v nějakém vztahu, tak pak zjistím, že ano, religiózní postoj je nejlepší. Pečuji o to a jsem neustále ve střehu. Obezřetná péče. Jo. A tam já třeba vidím svobodu. Jo. Jedna, která je daná, jak jsem řekl, jako člověku nemůžete vzít možnost volby. A druhá je, do jaké míry tato volba je vědomá. A možná, že jedna z nejvědomějších forem volby je religiózní postoj ke světu. A k lidem a ke všemu, a k sobě, že jo, samozřejmě. Nástroj ten rituál. Já bych řekl, že ano. A že samozřejmě, čím je vědomější, tím ten rituál je živější. V tom to asi je, jo. Jako proto se mi zdá, že třeba v současné době hlubinná psychologie a subatomární fyzika se začínají potkávat. Protože na té úrovni ty subatomární fyziky opravdu oni zjišťují, že hmota je zrcadlo. Že to je zrcadlo. Když jim to říkal před 1000 lety nebo před 2000 lety Buddha, tak si mohli říct, co je zajímavá taková myšlenka. A dneska to měří v laboratořích. Jo, a docházejí tady k tomuhle tomu, kde tyhle ty dvě úrovně se vlastně potkávají. Jo, proto vlastně je to jistý druh volby. Je to jistý druh, ale zároveň danosti, že jo? V tom je to tak nesmírně zajímavé. A jo, a já jsem to říkal proto, protože se mi zdá ten rozdíl, zase bych to ukázal na tom úhlu pohledu. Podle zákonů newtonovské fyziky, což samo o sobě je úplně nesmysl, Newton to nikdy takhle nemyslel, jo? Je to stejný jako s Ježíšem a s církví. Určitě jako první, kdo by z církve vystoupil, nebo poslední, kdo by do ní vstoupil, je Ježíš. Jo? Myslím, že se někde i ohradil, že řekl, ale já nejsem křesťan. To ne. Takže s tím Newtonem je to podobný, jo? Ale podle newtonovské fyziky planety obíhají podle takzvaných newtonovské mechaniky. Jo? Akorát je mimořádně zajímavý, to by byl ten mechanický rituál, to by byla ta obsese. Akorát, že čím máme přesnější měření, tím jasněji se ukazuje, že sice ty dráhy jsou jakoby v určitém pohledu pořád stejný, ale čím jdeme hlouběji a čím jsou přesnější, tím víc vidíme, že to je velmi živý tanec. Jo, on sice probíhá jakoby periodicky, ale ta přesnost toho tance
jedinečná a neopakovatelná. Jo, v tom si myslím, že to vlastně, tam by ten rituál byl nejpřesnější. Jo? Jdu na to podobným způsobem, podobnou cestou, ale jsem v přítomnosti. Proto já mám rád to naše divadlo, protože když hrajeme 4 dohody, tak to může pro někoho vypadat, že to je jakoby něčím podobný. A nám to lidi říkají, ta 15 let to hrajete, ještě vás to baví? Rozumíte, jo? Že si myslí, že to je, že přijdu jako do práce, tam se nakládám píchačky a potom takhle udělám 4 díry a jdu domů, jako. A sere mě to ještě ke všemu, že mám dělat nějaký díry tady. Ale jako ta představa, ta skutečnost je jiná. Přicházím do pole, který je jakoby po mnoha stránkách daný. Ale nikdy není stejný. Pak mluvíte s nějakým hercem a ten vám říká, no ty ksich, ty tam zase. Pro něj to asi je stejný. Jo? Já jsem slyšel historku o tom, že v nějakém divadle nepřijeli publikum. Tam měli přijet 3 autobusy, od někoho z Kotěhůlek jim přivést ty diváky. Nepřijeli, ale oni odehráli jenom představení. Nezachytili to. No, prázdný prostě lediště. Normálně to odjeli prostě. Ta představa mě hodně baví. Hodně se mi líbí. Jako. A myslím, že by byla blíž té nesvobodě, že jo? Té mechaničnosti. Protože jako, co to je, když nezachytím jako aspoň vibraci do prdele. Pak přišli dobře do šatny a říkali, vždycky tam byli Holanděni. To se tak říká, že, když publikum reaguje. To byli Holanděni. Ale jakoby my to třeba máme tak, že odehráváme představení. Pro nás tady ta zeď není, my hodně vnímáme lidi, kteří tam jsou. To znamená, že i kdybychom hráli, jakože to tak neděláme, ale i kdybychom hráli to samý, tak ale po každý jsou tam jiný lidi a jinak vyladění a jako přicházejí s něčím jiným. A i ta vibrace v tom vesmíru je jiná. Jiná, když je úplněk, jiná, když jsou volby, jiná prostě, když byly povodně. Jo. Jako po každý je to jiný. A tak ty lidi přicházejí, jo. Teď zemětřesení, co já vím, cokoliv. Cokoliv, co jako visí v tom prostoru, vibračně, tam je přítomno. A když to bude do té hry, tak jako svým způsobem děláme to samý, ale nikdy to není to samý. Protože jsme zároveň v té přítomnosti. A tím se mně zdá, že to je zajímavý, jo. Je to jako, když tančí ty planety. Jo, ale říkám, někdo přijde a řekne, 15 let, jo, to samý. Taky je to volba, jo? Ale zrovna my to takhle nemáme a myslím si, že kdybychom to takhle měli, tak to nemůžeme takhle hrát. Tak se z toho zblázníme prostě. Jo? A začneme fakt třeba ty lidi nesnášet, jako je to možný. Jako znám mnoho případů, kteří jsou smutní a bohužel prostě k tomu taky lidi jako dojdou. No? Protože se vám může stát macha z čehokoliv. A to je možná to, o čem mluvím na té druhé straně, že tam naopak ta svoboda se vytrácí. Jo, možná ten člověk tam řekne, až ty prachy prostě. Jo. Já jsem slyšel historiku o herci, který někam přijel prostě hrát nějaké svoje představení a tam přišlo 20 lidí. On odehrál první půlku, pak si sednul do auta a jel pryč, jel domů. A volá manažerovi a říká mu, hele, ještě jednou taková věc se stane, tak máš prostě ode mě paráka. Já nepojedu do Pardubicku 20 lidem. To je otrok prostě. Jo. Nemůžu k tomu říct nic jiného. A už jenom to, že nepochopí ani to, že těch 20 lidí tam přišlo. Rozumíte, mohli být kdekoliv jinde. Mohli prostě dělat cokoliv jiného. Celý vesmír je plný možností. A z všech možností oni si vybrali to, že půjdou na jeho představení. A jemu to nestačí. Protože to vnímá úplně jinak, že jo? Nepochopil to. Já jsem vždycky říkal, když jsme někam přišli, ale byli 4 lidi, tak říkám, tak budeme hrát pro ty 4, kteří tady jsou, ne? A raději, ať litujou ty, kteří nepřišli, než aby litovali ty, kteří přišli, že jo? To je pak blbý. Jo? Furt se mi zdá, jestli snažím se vám to vysvětlit, to, jak to vnímám, co to je ta svoboda a co to je právě ta nesvoboda.
A určitě si myslím, že to, v tom, že to s tím souvisí. Buď je to mechanicky ritualizovaný, už ani nevím, anebo jsem si velmi dobře vědom, že toto je třeba udělat a potom se otevře prostor pro něco jiného a když se otevře, tak můžu jít dál. Jo? A tak s tím vlastně můžu pracovat. Proto když přijdeme po představení do šatny, tak si říkáme, no to je dneska teda jako to byla věc. Jo? A jindy si říkáme, co to bylo. Jako? Rozumíte? My se nebavíme o tom, jak to kdo jako odehrál. Ale co tam bylo v tom prostoru, jo, a jak můžeme příště s tím třeba pracovat, třeba líp nebo vědoměji. Tak tam si myslím, že svoboda je nějaká. Já bych se vrátil k tomu rituálu zpátky. Tam připadá klíčový záměr. To znamená, že tou činností toho rituálu já vlastně posiluji ten záměr, proto to funguje. A jakmile se ten záměr vytrácí, tak i ten rituál ztrácí sílu a stává se víc a víc mechanický. Tak to vnímám. Jo, já myslím, že já si to myslím taky, že takhle to je. A že bych si měl být velmi dobře vědom. Toho záměru. Toho záměru. A samozřejmě bych si měl být i vědom toho, že tento typ rituálu s tímto záměrem se taky může minout. Ale i to do toho patří. Jo, v tom byli, myslím, největší mistři indiáni, když řekli, jo, prostě já mám rozhrát ten film Malý velký muž, takový starý indián, který říká, hele, já už to... Tohle jsem zažil a já už asi dneska, já už si umřu. Já už chodit jako nemůžu, teď tomu svýmu synovi, že říká, podnesl bys mě, prosím tě, tam na ten kopec, kam se chodí umírat, že jo? Tak ten ho naloží, odnesl ho tam. Tam se mne v tu chvíli začne pršet, že jo? Prostě právě to tom bláto. Když on se jako lehne, čeká, že konečně teda, že umře. A furt nic jako. A pak říká tomu synovi, říká, hele, myslíš, že by si ještě někdy v budoucnosti měl ochotu? Já jsem ještě teda jako jednou přinic. Dneska to nějak nejde. Některý den je dobrý pro smrt a některý ne. A ten zrovna není dobrý pro smrt. Což je taky dobrý, jo. Někdy člověk něco dělá s určitým záměrem a on ten záměr toho širšího celku je trochu jiný, třeba širší, možná i zajímavější. A pak to není špatný. I jako se přizpůsobit, jo, být trochu pružnej, i v tomhletom smyslu. Že jsou případy, kdy člověk jako trvá na tom původním záměru, zatímco záměr celku je trochu jiný a může docházet k velmi zajímavým nedorozuměním. Ale jinak absolutně souhlasím s tím, co říkáte, určitě je to tak. Já myslím, že asi pomaličku se nám to završuje. Má k tomu ještě někdo? Takovýho něco? Já nám to tady nějak kroutí. No já se třeba zeptám. Já třeba, když jsem poprvé děkovala vodě za to, že vůbec jako jí máme a za to, že vůbec mi dává to, co mi dává, tak to bylo pro mě jako že posvátný. A teď zjišťuji, že vlastně to dělám právě automatizovaně, a i když tam ten záměr dávám, jakože jí chci poděkovat, ale už to dělám právě automatizovaně, tak jako jestli si to tam teda nemíjí. Těžko říct, no, tak to musíte vědět vy, že jo. No já si myslím, že to dělám jakoby opravdu s tou úctou k té vodě, takže si myslím, že by to se nemělo míjet. Já si to myslím taky. Jo, a chtěl jsem k tomu říct, že tam funguje jedna velmi zajímavá věc. Člověk je tvor, kterýmu se otvírá různý množství dimenzí. A většinou, když se nějaká nová otevře, tak pro nás je to nominozní, fascinující a opravdu jsme až jako uhranutý. To znamená, pokud si člověk vůbec poprvé uvědomí, že voda je bytost,
tak síla rituálu je zcela jistě velmi mocná. A skoro bych řekl, že s člověkem pěkně zacloumá. Ale ve chvíli, kdy už to vím, tak to prostě vím, že jo. Ano. A už přesně, a už jako není to tak, že bych znovu mohl objevovat tuto skutečnost. To už jsem objevil prostě. Jo, ta už rozšířila můj svět a proto vodu vnímám jako živou bytost a tak jí poděkuju, ale akorát už se jako neotřásají nebesa. Jo, už se zase tolik toho jako neodehrává, ale to neznamená, že to nefunguje. Jo. Já mám, jsem tady mluvil o těch katolíkách dneska tak ošklivě, tak jenom řeknu druhou věc, jakoby na to druhou misku vah. Mám klientku, ona je katolička, řekl bych, že patří k těm osvícenějším. A když jsme mluvili o nějakých potravinách, a já jsem trošku si stěžoval, že jak se mi nelíbí jíst všechny ty hnusy, co mi prodávají v těch obchodech, tak ona říkala, jo, tohle mám úplně jednoduchý. Já, ať mám jakýkoliv jídlo, tak jenom takhle tam udělám kříž a je to v pořádku. A já jsem jí říkal, já jsem snad normálně, prostě já snad vám to začnu závidět. Prostě. Já říkám, funguje vám to? Úplně bezpečně. Taky bych chtěl, aby mi to fungovalo, ale vím, že mě tohle fungovat nebude. Že tomu nevěří. Tak, přesně, bohužel, takhle jednoduše nejsem schopný tomu věřit. Ale ona ano, a jí to funguje. Jo, to je, jak jsem říkal. Řekl jsem ti to já? Ne? Tak teď ti to říkám. Jo, že v tom to je a samozřejmě, já myslím, že to, co říkáte, je jako velmi, že každý, kdo tak trochu se tímhle zabývá, tak s tím musí mít tu zkušenost. Jo, že když se otevře nová dimenze, tak chodíme po špičkách a jsme jako asi takový nastražený, je to velmi posvátný, ale to neznamená, když už se tohle neděje, že je to všední. Jo, jen člověk, já si vždycky myslím, že při tom religiozním chování není někdy špatný se ještě trošičku jako pozastavit. A vždycky je to dobrý, jo, a nechat ještě určitý druh té odpovědi na té druhé straně. Nemusí vždycky přijít, ale to nevadí. Mně přijde někdy ta síla toho poděkování vlastně síla prožitku, že, toho poděkování, síla toho vděku. Mě tam dává ten takový to vzhůru, kdy se dá jít. A jakmile tam opadne ta síla toho vděku, tak možná někdy lepší je to... Ano, a možná někdy lepší mě přijde to jako opustit, nenutit se do toho, protože potom najednou prostě přijde ta síla zvenku, a ten člověk zase najednou si uvědomí, jak je vděčný za ty určité věci. A vlastně obnoví se ta síla toho poděkování. Není potřeba děkovat po každý a za všechno. Je potřeba děkovat, když člověk má pocit, že dostal dar. Jo, jako úplně to podrží, nebo já to cítím, že, jako, že to člověka poznese nahoru a tam ho to podrží a tam vlastně tam dojde k tomu spojení té vděčnosti a toho něčeho širšího. Tak to jako vnímám a klidně, když to tam není, tak to nedělám. Jo, je to takové, my tomu říkáme střelní modlitby třeba, nebo teď to chci udělat honem, tak to udělám. A je to krátký, je to rychlý, ale to spojení je tam prostě úplně procítitelné. Jo, a je to taky je to živý. Přesně, je to živý, pokaždé je to pak živý. Ono asi je to možná je dobrý i k tomu říct, že záleží na tom, jak člověk přistupuje k tomu, co vlastně koná. A v jistém smyslu jediné, co můžete připravit, jste vy, že jo? Stav vašeho ducha, stav vaší mysli. To je vlastně ten nástroj. To je to, čím pracujete. Tam ještě mi to jako je strašně spojené jako s radostí ze života. Pokud má člověk radost ze života, tak tyhle ty poděkování, ty jsou spontánní a jsou ve spojení. Ano. Bych to nazvala. Že člověk otrávený, tak na to nemá ani energii. A to mi potřeba ta energie, aby šlo nahoru. Jo, když na to člověk nemá, je unavený, je otrávený, já nevím, ze všeho možného z práce dneska, tak to ani nejde. No a zároveň, já znám mnoho případů, kdy někdy máte dojem, když bych to třeba srovnal s nějakým tím divadelním představením,
nebo s jakýmkoliv typem takový jako vědomější energie. Člověk jako do toho vstupuje, jsou tam nějaký konstelace, nikdy na to nejste úplně sama, že jo? Si říkáte, já jsem třeba měl kolegyni, ta zásadně, já už jsem potom chodil na představení jako 5 minut před tím představením, protože prostě, když jsem přišel z té rodiny, alebo půl hodiny před představením, tak jsem neměl na talíři nic jiného než její ego. Ne, že by mě to vadilo, ale svým způsobem poprvý, podruhý, potřetí, poštědý, už je furt stejný. Takže jsem už pak věděl, že když přijdu 5 minut před představením, že to bude stejný, akorát to budu mít třeba o 25 minut kratší, protože tu předehru. A to potom většinou vydrželo ještě tak 10 až 20 minut po začátku toho představení. Pak to se rozplynulo. Tak došlo k přeladění. Došlo k tomu přeladění. To znamená, že neznamená to, že člověk už musí nutně být tak dobře jako nastavený. V tom bude asi rozdíl mezi těma, řekněme, obětníkama. A některý tam přichází jako je rozdrbaný, ale prostě pustí se do toho, věnuje se tomu, to ego ještě nějakou dobu ho drží jako za patu a pak ho stejně vlastně třeba někoho ne. Ale v tomhle případě po 10-15 minutách ego bylo to tam a to byla lábuš. Jo? A pak zase bylo dobrý 5 minut po představení rychle. Odejít toho, až se zase vracelo. Jako, jo? Ale to je to taky takhle je. Ale to drží ta energie odjinak, že jo? To drží ta energie z publika, z kolegů, z toho společenství, který se tam sejde. Někomu to nepomůže, ale většinou to pomůže. Prostě podrží toho člověka na takovou určitou hladinu a ono se to pak rozjede samo. Přesně tak, jo. Proto třeba, že jo, jak jsou ty úžasné zážitky toho přechodu přes ty uhlíky, tak tam vlastně opravdu vznikne jako kolektivní kmenovej stav, kde i lidi, kteří jsou totálně nacionalistický, prostě přejdou přes ty uhlíky, ale pak už ne. Ani předtím, ani potom. Jo? Ale prostě to pole je vytvořeno. A je, dokonce mi říkají i lidi, že si říkají, tak to je tady nějaký, to bubnuje, teď mu tam křičejí, zpívají, říkají, a co si to hrajou? Jako? Na co si to hrajou? Že? A najednou se ukáže, že jako, se na něco hrajou, ale on přejde přes uhlíky a není spálený. Že? To je, jo, to znamená, že to je taky důležitý. Jo. A samozřejmě, že my který můžeme pozorovat přírodní lidi, kteří to pole mají daleko živější a daleko přirozenější a samozřejmější, tak pro nás to potom je trochu složitý. Že? No, že najednou musíme vytvářet, oni ho mají, oni tam žijou. Oni to nespochybňují. Proto já miluju tu historku, že jo. Jak nějaký ten misionář žil u indiánů asi 20 let a oni ho pohřbívali a teď ten jeden indián říká, takový ten přemýšlivější, říká, všimli jste si, jak furt mluvil o tom, že se máme modlit? Ten druhý říká, no jo, teď si to uvědomuji, furt to říkal, modlit, no. Proč to říkal? Pak nějaký úplně jiný indián říká, asi jste měl nějaký problém. Je to nenapadné, že jo? Že oni z toho nevystoupí. Zatímco pro nás je spíš jako svátek do toho vstoupit, do takového stavu, jo, který je vlastně transcendentní. Tak jo, ještě? Něco chybí? Tak já moc děkuju, moc jsem potěšený. Já jsem chtěl, můžu to teď jako říct, že tady ta prostora má v sobě něco zvláštního, protože já si nějak pamatuju, že byla výrazně větší. A já si myslím, že je větší i teď, jo. Akorát to tak nevypadá. Takže ten prostor, ten vnitřní prostor je asi opravdu hodně otevřený. Tak přeju, ať vám tenhle ten vnitřní otevřený prostor vydrží a ať se klidně zvětšuje do nekonečna. Mějte se krásně.